Čau, když lidi, tady je Tno, já vás vítám u dalšího pokračování z hry Roblox a máme tady opět Saber Simulator, protože mně osobně přijde lepší než Ninja, já vím, že Ninja hraje víc lidí, ale tenhle ten Saber mi přijde prostě lepší. Jak si můžete všimnout, mám něco namečováno, máme i něco ušetříno, dneska bych si chtěl odemknout další klasu, doufám, že se to povede, doufám, že na to máme ušetříno. Ano, tenhle ten Beast, ano, chtěl bych být dneska Beast. Tak jo lidi, vy mi tam určitě hoďte nějaký lajčíček, pokud nedobíráte, hoďte tam odběr. Až tohle ty meče, a ještě mi jich hrozně zbývá. No nic, já jdu prodat, koukám, že tam se nám vyskytl potom bosíček, na něho si můžeme taky skočit, tady si vemu denní odměnu, díky moc, mám 52 milionů korunek, tohle to střelím, je 190 z esek. Ještě to nestačí, ale dáme tamhle toho bose dolů. Já myslím, že by to mělo stačit, protože to tam tak u toho namečujeme. Takže já tady jdu v klidu si mečovat prostě, úplně na pohodičku. A až toho bosíčka trošku dáme dolů, tak doufám, že už budu mít na tu klasičku. Já už si být beast, zlobivý beast. Tak jo lidi, já to tady jdu mečovat, myslím, že by mi to mohlo hodit nějaký takovej 8 milionů korunek. Tohle má docela málo HPček, má nějaký jenom 5 míčků, nebo 5 tisíc vlastně. Takže úplně na pohodu, to bychom měli dolů dát úplně na pohodu. Pak já si skočím asi nahoru koupit nějaký vajíčko, uvidíme, kolik nám zbyde korunek. Možná jsme si mohli koupit nějakou auřičku, ale uvidíme, kolik stojí teďka vymečuju. Tak jo lidi, já jdu chvilku mečovat, až to budu mít, tak se přihlásím. Tak lidi, nám tady zbývá nějakých posledních 500, přišel se na nás podívat náš velký kamarád Foxys. Ptal se mě, jestli budu točit nikdy Ninja Simulator, mě Ninja připadá, jak jsem říkal na začátku, jako srajda, okopírovaná srajda. Já vím, že to hraje hrozně moc lidí, ale hraje to hrozně moc lidí. Tak máme tady posledních 300, máme, možná bychom mohli udělat skoro 10 míčů, neuděláme, bude nám zbývat zhruba takovej 400 tisíc, možná ještě víc, pojďte poslední rány, dáme 5. 3 a není to tam. Dobrý, paráda, já to skočím střelit. True. Tak a možná bychom mohli mít na tu, jak jsem říkal, možná bychom mohli mít na poslední úrovničku 2-3, ne, ještě to chce 2-3. Já se zatím skočím podívat, budu tady mečovat, skočíme se podívat, za kolik je další aura. Další aura je za... Tu máme 24 milionů korunek, takže bychom si tady mohli aspoň něco koupit. Se nám to něco přidá, super, pak budeme mít krásnou Omegu, na Omegu zatím nemáme. A koukám, že máme nějakých 37 vajíček, jestli to dobře počítám. Tak já si skočím zapnout i nějaký korunky, jak to dělám vždycky. Do toho budu mečovat, kámo, máš už fakt dobrý meč. Máš i pěkný shine. Jak to, že on má tolik mazlíčků? 1, 2, 3, 4, můžeme mít 4 mazlíčky? Že by novinka, který jsem si nikdy nevšiml. Jinak tohle jsou moje nejlepší mazlíci, jak dává mi 22 korunek, 11 korunek a 16 korunek, ale tohle dává hodně moc penízků. Tyhle tady máme nejlepšího, asi tohle 9,5 uka. Hello, já chci mít taky 4 mazlíčky, jako má tábe, ten plus jeden ink vibe. Aha, tak stojí tohle hrozně moc. Dobře, ahoj, nashledanou a mizíme, kdo to tady přišel, se nedá podívat, nevím, kdo to je. Zdraví by tě, foto, můžeme si dát fotku, ale já potřebuji kámo nahoru, takže se pojďte vyfotit, Terka je tady taky. Ahoj, Terka bude ve videu, to bude hrozná radost, už ji nikam odpálili z toho. No nic, mizím nahoru na poslední ostrov, který máme krásně odemčené. Če, co tady zašíváš? Kámo, si tady zašíváš? Kluku, ty jsi ještě nevyfotil, prosím tě, tak se pojď vyfotit, jeden kluku ušatej. Já si dojdu otevřít nějakých, mohli bychom dát 7 vajíček na začátek, dáme 7 vajíček. Dobře, nebudu mečovat, aby se mohl vyfotit. Dobrý, kámo, máme tady krásnou fotku s panem Roberko. Roberko, tak, kámo, už si jdu otevírat vajíčka. Dej mi tam 7 vajíček, dáme. Dej mi něco krásného, mohl bys mi dát rainbow rovnou. Tyjo, já jich tam jako mám málo, ale dostal jsem, jak jsem se mohli všimnout, shiningy. Což je hodně dobrý, že vám to rovnou třeba hodí shininga z toho vajíčka. Nevím, jestli se někomu už povedlo, jako aby mu padnul rainbow rovnou. Ne, ještě tak mi to napište do komentářů. Wow, žluťáska ještě jsem asi neměl. Neměl jsem žluťáska. Nemám tu dolní řadu vůbec. Tyhle ty obyčejný kluky. Já chci něco lepšího prostě. Ne, prostě já budu dostávat takovýhle úplně nesmysly. Tak, nevím ani kolik máme peněz, jestli jsem neotevřel více jak 7. Dobře, otevřeme jich více jak 7, otevřeme třeba, jo, teď jsem jich otevřel více jak 7, otevřeme ještě dalších 10.
zase tenhle ten vošklivej, já chci hezkýho nějakýho, dej mi tam. Je dobrý tady v tom simulátoru, že tady není prostě trading, jo? To se mi třeba nelíbí na Saberu nebo na ostatních simulátorech, kde prostě můžete tradovat. Tam vlastně tam přijdete jakoby totální noob a během sekundy může to být vlastně nejlepší, no. Ježíš, dáte mi něco lepšího než jenom tyhle ty hnusný, co jsou tady úplně na začátku? Ne, prostě buď dostávají jen takovýhle kokotiny, za těch 6% nebo kolik tam je, se to přiblíží trošku. Musím se přiblížit, už jsem trošku slepý, takže musím se to přiblížit, tam 5%. Já nedostanu ale za těch 10% jako. O, pozor, to je který? To je ten prostřední za 8, ne. Ten vedle, o 5. Ne, tady zelený ďábel. Zelený ďábel je tady, já bych chtěl být toho jinýho. O, další červený ďábel, to už máme asi třikrát. Se musím pak podívat, jestli jsme nedostali shiningovýho červenýho ďábla. Tak, máme tady poslední asi dvě vajíčka, nebo jak to vychází. I 19, už jsem to přetáhl, to nevadí, to je jedno. Fuck je tady tno, ty bláho, no napsal jináčí zkratku, ale to je jedno. Tak já si jdu podívat, jak jsme na to. Ne, jsou to úplně obyčejný červenáci, nemůžeme si z nějakého udělat, nemůžeme si udělat. Neříkej, že tady mám 10, mi chybí tak jeden, ne? A pozor, tady Dominus Rex můžeme udělat zlaťáka z něj, dobrož. Golden, kolik těžíš? 10,5 na 6, pořád není ale to nejlepší, jakoby. Fakt tady mám teďka jakoby krásný shiningový tým, ale to je asi tak celý. No nic, já jdu za dolů, jde dál mečovat, protože mi fakt chybí už jenom malinko. Ahoj, vůbec ty všichni pozdravy. Ne, ne. Jo, je tady tno. Ahoj. Tak věří, že jsi tady, dabe. Bože, je tu tno, dobrý. Tak, co tady máme dál? Tadyhle jdeme prodat. Mohli bychom se podívat do skillů, co máme ve skillech ještě. Co máme ve skillech, tam to nám stačilo na 5 jumpů. Můžeme mu dávat větší sílu a to je za kolik? To je za 103. To už máme koupený, ale teď já to mám koupený úplně komplet, tohleto všechno. Ahoj, ano proxy, budeš ve videu, nevím kde je proxy, musíme někde najít. Proxy, kde jsi? Tadyhle je proxy. Ty proxy? Proxy tady běháš, ukáž, pojď blíž. Jo, to je proxy, dáp, čau. Já jsem chcel, aby byly trady, no to já jsem vůbec nechtěl, aby byly nějaký úplně hloupý blbý trady. Tak já skočím tamhle ještě na toho monstráka tam trošku zabít. A myslím, že pak by nám to mohlo stačit. Vidíte, jak mu dávám krásně 5. No jo, to je úplně nejvíc, to je úplně nejvíc. Tak já si ho tady jdu zase pomečovat. Mohli jsme získat nějakých dalších 10 milionů korunek a pak doufám, že už se mi odemkne ta klasička bísta, abych byl hrozně zlej kluk. Hoši, pojďte, na bose budete ve videu. Napsal jsem to tím kluku, abyste se přišli trochu zabojovat, protože pořád píšete, no očka, chcete jít ve videu, tak teď máte šanci a nepomáháte mi tady, nebojujete tady se mnou. Tak pojďte všichni. Adelík, 8, 1, 9, se na nás přišel podívat, ahoj, běž ve videu. Tak perfektně dobojováváme tady s celým mým týmem, který tady je. A možná tady zůstanu, aby jsme si potom pořádně zmečovali, jsme se, ano, točí, Roumírko točí taky, to Roumírko se taky ptal, Adelka tady asi je, pak je tady nějaký boss, tady jsem viděl Gabi a tak dále, už to přijde za chvilku, celý to tady rozflákáme mu ty jeho nožičky červený, a pak se tady úplně všichni pomečujeme, 3, 2, 1, teď, tak ale jenom nejsilnější tady může vyhrát. Pojďte, kdo tady bude nejsilnější, za to já dneska. Můj bože, jsem to já. Omlouvám se všem, které jsem zabil v tomhle díle, ale zasloužili jste si to, dobře, jdu to prodat. Tak, na konci jsem trefil asi Adelku, tak to se omlouvám nejvíc. Dobrý, paráda. Měli bychom mít na toho bísta, aby byl ještě zlejší. Jasně. Je to tady lidi, takže já si jdu koupit toho bísta a zase budu muset začít úplně. Wow, tenhle člověk nemá hlavu. To bych taky jednou si chtěl koupit, ale to je za hrozně moc Robloxáku. No nic, jdem koupit bísta. Ano, chceme zase utratit všechny peníze. Wow, nová klas a nová klas je Dark Ninja. Kolik mi ještě zbývá? Už moc ne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, super. Tak a já se skočím podívat ještě tamhle dozadu do šipíku. Raz, 2, 3, 4, 5 jumpů. Tam doplatím jak ninja. Ta, au, trochu jsem se rozsekal, ale to je v pohodě. A tohle to chce 49, abych měl omegu. 49, což je na pohodu, to je zhruba tak zabít, nevím, jednou, dvakrát bossa. Pocem tý kluku, když chceš vyfotit, tak běž na konci videa. Tak jo lidi. A já doufám, že se vám tohleto videíčko líbilo. Ej, ten bezhlavý nás tady zbije, tak já ho taky sekám. Tak co děláš?
vypál. Ja, promiň, Terko. Ne, nesek jsem Terku, že ne. Dobrý, nesek, asi jo. Ale umřela, neumřela. Lidi, resekejte mě, já jsem teďka hrozně slabý. Tak, Terka a tyhle ty lidi budou úplně na konci ve videíčku. Doufám, že budou moc rádi. Jednoučko, paráda. Jo. A zabili mě. Tak jo, lidi, to je všechno. Mějte se krásně. Mějte se krásně. Ahoj. Chci tady zabavit vlajku a nebudu mít žádný meč, to bude úplně nejlepší. To je moje vlajka, ahoj. Ahoj. Jak utek, chudák. Promiň, ale utek. On ví, že jsem totiž beast. Wow. Tady dáme na tý ještě koruně, tam se dojdem podívat taky. Co tady děláte, určitě bojujete? Nebojujete to? Au, to jsem přišel do blbý party, tady mají autíčka, ale tak jo, to už je fakt konec. Mějte se krásně, čau čau.